Zdravím, čau, ahoj, tady je klubovka, interview speciál, konkrétně ze zámku s názvem Zelená hora u Nepomuka. Pánové z kapely Jackers jsou tady. Já jsem tady před chvilkou rozdával takový mini úkoly, ať by se mi každej zrekapituloval a představil. Takže Laďa, zdarec. Čau. Zdravím taky Nikolase, ahoj. Ahoj, zdravím. Zdravím i tebe, čau. Čau. Jáchym. je tady taky Martin Koča, ahoj. Nazdar. My si tady za chviličku představíme, kdo všechno, respektive co všechno děláte. Zdravím taky Mirka. Čau, čau. A taky tebe, ahoj. Ahoj. Davide. No, pánové, Jackers, proč zrovna tady odtud? Tak hlavně proto, že vy jste tady na Zelený hoře u Nepomuka odehráli úplně první koncert, na kterým jste taky vůbec nešetřili. mimochodem nešetřili jste vlastně ani fanoušky dole. Martine, čekal jsi tolik lidí na vás a vůbec čekal jsi takovouhle odezvu? Co ti mám říct? Nečekal. To vůbec nečekal. Čekal to tady vůbec nikdo? Jako tady u Nepomuka, tady na místě, kde, ve kterém vlastně úplně nejste doma. Nejste vůbec tady doma, tady že? Nejsme vůbec doma teda. Ale pánové, pojďte trošku shrnout jenom, co už máte za sebou, jak dlouho jste spolu a jenom nějaký zásadní úspěch do dneška vlastně, protože my jsme spolu mluvili, myslím, že nějak jako na jaře a mně se zdá, že jedete jako na horský dráze, prostě, že to opravdu jako valíte před sebou hodně. Co všechno se vám za těch pár měsíců, Laďo, povedlo už teda? Ty kráso, tak já to zhrnu. V první řadě mě padá furt velký šutrák ze srdce, jo, protože vlastně... My to slyšíme, no, tak mluv na hlas, teda, ať bys to nějak já jako... Zesílím, protože já jsem hlukej po tom koncertu, že jo. Hele, za 5 měsíců, co se vlastně udělalo? Vlastně kompletní kapela, že jo, dá se říct. Udělali se songy, udělal se playlist, udělal se pódiovka, Mirgaz udělal skvělý ohně, udělal světla, napsali se songy, udělala se kompletně hudba, takže vlastně merch, že jo, musím zmínit, který tady vidíte mimochodem. Takže my prostě jsme strašně rádi, že nám to vyšlo a když slyšíme tu odezvu, tak jsme totálně šťastní. Nikolasi, nějaký zásadní dojem z dnešního koncertu? Já jsem prostě úplně nadšený. Se budu ptát každýho a každý bude úplně nadšený. Já nemám co k tomu víc říct, jako když jsem vylezl na to pódium a skončila první písnička a viděl jsem, jak ty diváci prostě tleskají, jak se jim to líbí, tak co víc si přát, no. Jakýme, pojď nám ne popsat ten pocit, ale vůbec pojď nám trošku popsat jako to fungování v kapele. Jsou na tebe hodný to za A, za B, je to všechno v cajku a za C nezvažuješ nějaký angažmá po tom dnešním koncertu třeba? Jako ještě nemám na lepší kapelu, ale tomu dávám tak půl roku, jo. A zatím jako se tvářím, že jsme v pohodě. No, jste v pohodě. Ale jako zatím takhle děláme s Nikolasem hudbu zejména. Tady Láďa, text. Martin, text. Já taky, Nikolas taky, okrajově. Basák hraje na basu. A taky text. Taky zpívá, no. A osvětlovač. Je potřeba zmínit, že všichni dělají všechno, jo? Že ty texty jsou nakombinovaný, Davča udělal skvělý refrén, jo. Jáchym napsal prostě, že jo, úplně něco úžasného, tu couru, co jsme hráli dneska. Takže fakt všichni dělají všechno, je to tým a je to super. Jinak, Martine, na tebe otázka. Já vím, že toho máte za sebou hodně za těch pár měsíců, ale co teď bude jako dál, protože vy tady máte odehráno. Budete ještě hrát vůbec jako teďka ne, v následujících měsících? Teďka už hrát asi si nebudeme. Jako. Ne, samozřejmě, chtěli bychom, uvidíme, co zvládneme udělat, ale máme před sebou jako dost zajímavé práce, ještě rozdělané a myslím si, že budou jako lidi ještě koukat. No, na co budou koukat, co všechno je ještě, Davide, rozděláno mimochodem. No, za prvé, by mě zajímalo, jestli teďka v následujících týdnech, kromě toho, že jsme vlastně před několika hodinama viděli nový klip, jestli se něco vůbec chystá. Já něco málo vím a nepovím. Co ty? Můžeš to nějak zabalit, jestli se vůbec něco chystá, případně jenom tak trošku nahodit udici všem vašim fanouškům, kteří tady dneska byli třeba? Hele, chystá se toho hodně, ale jelikož jsem basák, tak mi řekli, bych držel hůru radši a nikomu to neříkal. Takže o těch plánech víc možná víc jak já, ale... ale je dobré, že to vyjou lidi, jako jo, management fachá. Ale co se chystá, já nevím. Nevíš. Myslím, že to zase se vylejem teď. Já mám takový dojem, že vy jste vlastně kapela, která to dělá všechno úplně obráceně, takže je dobře, že to vlastně ani basák neví, co se chystá. To je fajn. Ale ty máš na starosti technický zázemí. A mám vždycky na takovýhle ty lidi zásadní otázku. Jak jsi k tomu vůbec přišel, jako, že ty budeš z Jackers dělat ohně, ty budeš z Jackers dělat takovýhle věci, které děláš. A druhá věc, potřebuješ k tomu nějaký zásadní jako povolání, poslání, povolení? Tak my už se vlastně s klukama známe dobu a vlastně šel jsem do toho, že prostě baví mě to a chtěl bych to s nima dělat dál. A jako co se týče toho povolení nebo to... Máš ho! Zatím asi ještě není vyjednaný, úplně to vypadá. Ne, tak hlavně vždycky je tam v první řadě bezpečnost. Prostě pokud tam je
přesně tak. No, ale hasičák jste zapomněli na zkušebně. Hasičák tam byl nějaký. Jo, jo, tam byli taky. Prostě pokud tam hrozí nějaký riziko, tak radši ne. Tady musím hlídat furt kulky, aby nevběhli nad ohně. Jasně, jasně, jasně. Já když jsem viděl, mimochodem, když jsem viděl klip Davide, tak mě napadlo, stalo se ti, že jsi hasil dret už někdy? Hele, náš zpěvák Mára chvilku dredy měl, on říkal, že dredy nehořejí, jenom doutná je strašně smrdějí. Takže ne, nehasil a jenom díky němu, protože na mě dává bacha, jo, ale nebejt jeho tak. Jak jedeš na stage, tak nebolí to tím dredem do hlavy, ne? To se ptej v ostatních, mě ty dredy nepleskají, jako. Ale já jsem kvůli. OK, pánové, jedna důležitá věc. My jsme tady nedávno řešili vás jako kapelu, která vlastně už nemá, nebo ještě nemá žádný song. Teď už je té práce za váma vidět docela dost. Dokonce jste tady ohráli půlhodinový set. Já bych jenom chtěl vědět aspoň něco málo. Láďo, Martine, třeba i Nikolasi. Co třeba dál? Něco v podobném duchu? Něco ještě jako větší mazec? Něco ještě jako překvapivějšího? Můžeme čekat vůbec? Já bych to trošku jako chtěl rozvíct, protože kdy vás tady vlastně nakonec příště budeme mít? To může být třeba rok až před tím Outučkem, že až budete hrát třeba. To může, no, já nevím jako úplně přesně, co ti k tomu říct, protože já nechci vlastně říkat nic, protože to má být jako překvapení, aby si prostě ty lidi sedli na tu prdel. Takže neřekneš ani, kdy bude novej song, kdy bude novej klip, to prostě neřekneš. Novej song bude dost brzo asi. Kdy? Velice brzy. Kdy přesně konkrétně? Konkrétně bych řekl, že to bude tenhle rok. A konkrétní měsíc víme? Únor. Únor. Hele, pánové, pojďme vůbec jako trošku zhodnotit ten dnešní koncert na samý závěr. Každý z vás jednou větou zážitek a zároveň i vzkaz vašim fanouškům, protože jsem viděl, že jste jich tady měli docela dost. A já jsem prostě překvapený sám, protože je vidět, že jste fakticky jako na tom nešetřili. Laďo, tvůj vzkaz a zároveň zhodnocení toho dneška, který prostě bylo silný asi. Hele, já to řeknu takhle. Já si myslím, že se tady ukázalo, že opravdu všichni makali těch 5 měsíců, co to šlo. Každý k tomu přispěl velkým podílem, opravdu každý. Tím myslím fakt od Mirjase, managementu, až po ty muzikanty. A myslím si, že ta síla je v tom, že to je prostě parta, že to je tým. A jak říkal Marťas, máme hromadu věcí rozjednaných, můžete se těšit, u nás nikdy není nic, jak vypadá. A sledujte nás, všechno se dozvíte. Chtěl byste něco poslat, vyslat, vzkázat směrem ven k fanouškům nebo k lidem, který třeba teďka zrovna nás koukají a neznali vás? Já si myslím, že Láďa to řekl úplně krásně a vlastně k tomu není jako co dodat. Něco konkrétního ještě od tebe půjde ven směrem k fanouškům třeba? Únor. Já jen. Únor. Ať nás milujou, my budeme milovat je. Něco, co ještě nebylo řečeno, Martine? Já strašně moc děkuju fanouškům, protože bylo to jako senzační, jak reagovali. Na to, že je to kapela, kterou vlastně nikdy neslyšeli a můžou znát maximálně 2 písničky, tak prostě zpívali prostě celý ten set. To je jako velká úcta a bylo to úžasný. Děkujeme vám. Nějaký vzkaz, něco, co bys chtěl poslat směrem ven za tebe, Davide? Hele, těžko se to popisuje. A ač tak nevypadám, tak jsem nikdy nefetoval. Ale myslím si, že takhle jako já na pódiu se cítí každý poctivý feťák. Protože to byl prostě rauš jak svině. Když přijdeš a ty lidi řvou na to, že nás viděli akorát na klipu, tak to bylo super. A pracovat na tom pódiu, když máš zaprdelý lidi, jako je Ondra Martínek, nebo prostě Mirdias, který ví, že tě neugriluje, tak je to prostě super a já jsem z toho na měko. Za tebe nějaký vzkaz, případně nějaký zhodnocení, jak to vlastně, krom toho, že se nikdo nefetoval, jak to vlastně vůbec probíhalo ten dnešek od rána a trošku to shrň ve 2 větách, ať už to byla nějaká zásadní tréma nebo další věci, které se řešily od rána. Přípravy, nervozita celý den, jestli jsem náhodou něco nezapomněl, pak do jecenka na místo, hlavně, aby to všechno klaplo, lidi reagovali skvěle, bylo to boží, no a na závěr, teď nesmíme polevit a budeme tvrdě makat, no, aby to stálo. Tak hlavně na něčem nešetřit. Kapelo Jackers, pojďte mi udělat ještě závěrečný vzkaz dohromady, nebo respektive nějaký pozdrav. 3, 2, 1, teď Jackers. Ahoj! Pecka, díky a zase někdy v Fulovce interview tady. Čau, čau.